A synowa doba. To je upočítač. Žrou, žrou. Firma Orlink, výrobci doplňku stravy Gelabrink. A právě tuto plodní výživu, doplněk stravy Gelabrink, který přispívá nezdravým postřikům, budete moci vyhrát v našem vysílání. Na www.orlink.cz najdete vše o této první kloubní výživě. Za chvilku ty žensky nebudou mít výběr. Chlapi taky ne. Jsou ženský tlustší a tlustší. No některý ho má, tak já si myslím, že zatím je to tak větší polovina těch hubenějších než... Jo, z těch mladých. Ale z těch jsou všechny prdelatý jako kráva. Z těch mladých moc ne, no. Svět se v prdel obrací, jak to píšou. Fakt takové. Konci s holkama, konci. Zatím nezvládá. S dopravcem se údajně podle vedení města jedná a hrozí. Jede pryč? Už za necelý týden se otevře zbytek obchvatu Krutivy a Slatíňa. Že tady to máš zadarmo? Jede, jede pryč. Tady taky, jo. Právě akorát, že se vymačí. Se totiž mohla výrazně schodit doprava v jejich městech. Po 6 letech od ukončení první část, druhá část, no. Potom, a my právě chceme jít ještě tam a sem ještě. Dobrá. Dvěstě korun při nákupu na 1000 korun. Ale my nemáme to, veď. Ne. No. My nemáme aplikaci.